Ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák z Hnutí STAN spolu s Fialovou vládou bojují proti suverenitě České republiky a poškozují národní zájmy. Ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák ze STAN jménem Fialovy vládní pětikoalice v posledních dnech opakovaně v médiích útočí na českou korunu a požaduje přistoupení České republiky ke společné evropské měně euro. V rozhovoru pro Český rozhlas Plus zase prohlásil, že je připraven podpořit zrušení principu jednomyslnosti hlasování v orgánech EU a odebrání práva veta členským státům ve všech oblastech, kde ještě existuje, tedy například v otázkách zahraniční a bezpečnostní politiky. Ministr Dvořák veřejně vyzývá ke vstupu do systému ERM2, což je povinný dvouletý přestupeň k přijetí eura, takzvaná čekárna na euro, již v roce 2025 a k přistoupení České republiky k euru v roce 2028. K tomu, podle mého názoru, nemá Fialová vláda absolutně žádný mandát a nesmí o tom svévolně rozhodnout bez vyjádření českých občanů v závazném celostátním referendu. Prostě SPD jasně říká, že o otázce přijetí či nepřijetí eura, to je tak závažná otázka, že by měli rozhodnout občané v závazném referendu. Prosazuje to tady jediné SPD. Všechny ostatní strany na tuto otázku referendum neprosazují. Takže to je také velice důležitá informace z mého pohledu. Přijetí eura dle posledního průzkumu společnosti CVVM Akademie věd odmítá 73% českých občanů. Navíc česká koruna je dle aktuálního reportu společnosti Bloomberg, která je globálním lídrem v oblasti obchodních a finančních informací, tak česká koruna je druhou nejvýkonnější evropskou měnou po švýcarském franku. A Česká republika má největší devizové rezervy v rámci Evropské unie. Za uplynulé 4 roky společně se švýcarským frankem, mimo jiné jako jediná z evropských měn, zpevnila česká koruna vůči dolaru. Tyto postoje ministra pro evropské záležitosti Dvořáka a Fialovy vládní pětikoalice směřují proti suverenitě České republiky a jim bytostným národním zájmům a měl by být za tyto výroky z vlády okamžitě odvolán. To ale samozřejmě nemůžeme čekat, přestože je evidentní, že na půdě orgánů EU nehájí české zájmy, což má být prvořadou povinností ministra jakékoliv české vlády. Takže krátce řečeno, máme ve vládě lidi, je to pětikoalice, ODS, STAN, KDU, ČSL, Pirátů a TOP 09. No a máme v české vládě, ve Fialově vládě jsou lidi, ale ta vláda jako celek vlastně není českou vládou, oni nehájí české zájmy. Oni nehájí ani českou korunu. Oni hájí plně zájmy zahraničí. Bruselu, Berlína, Kyjeva a Washingtonu. A to si myslím, že je opravdu špatně. A jaké je řešení? Letos v červnu budou klíčové volby do Evropského parlamentu. Takže tady Fialova vládní pětikoalice prosazuje přijetí eura, prosazuje migrační pakt EU, což znamená pro Českou republiku povinnou solidaritu, povinné přijímání afrických či muslimských migrantů nebo placení vysokých pokut 500 000 korun, 20 000 euro za každého odmítnutého migranta. Nicméně pak, když budeme odmítat, tak je tam fáze 2 v tom migračním paktu a už bude povinně nám tady budou přidělováni ty muslimští a afričtí migranti. Takže prosazují cenzuru, takže to prosazuje Fialova vládní pětikoalice a oproti tomu je tady SPD, které je proti cenzuře. My bojujeme za svobodu slova, jsme proti Green Dealu Evropské unie, který ten šílený Green Deal zdražuje energie. Vždyť to vidíte, kolik co stojí, vidíte to na svých složenkách, vidíte to v obchodech s potravinama a tak dále. No a samozřejmě my jsme proti migračnímu paktu, proti Green Dealu, bojujeme za svobodu slova a jsme samozřejmě proti přijetí eura v České republice. Jsme pro zachování české koruny, takže ono to bude vlastně takový, bude to souboj ty volby do Evropského parlamentu letos v červnu, bude to referendum o Fialově vládě o tom, co si myslí občané a budou to klíčové volby. No a pak je tady ještě hnutí ANO, které, jak víte, tak odmítá referendum o mezinárodních smlouvách. To znamená, na jednu stranu Andrej Babiš říká, že odmítá migrační pakt EU, na druhou stranu, když jsem se opakovaně ptal, jaké teda nabízí řešení, tak řešení nemá, protože řešením je právě to referendum.
protože o tom migračním paktu EU se nebude hlasovat v České sněmovně. To je forma nařízení EU, takže to odsouhlasuje vláda na úrovni Evropské unie. A tady máme tu Fialovou vládu, která má minimální důvěru a dělá protičeskou politiku. To znamená, jediným řešením je vyhlásit celostátní závazné referendum a to Andrej Babiš nechce. To znamená, to budou přesně ty otázky, bude to i ten Green Deal, protože jak víte, tak Green Deal odsouhlasila Babišova vláda v minulém volebním období a teď to podporuje i Fialova vláda, takže SPD je tady opět jedinou stranou, která je proti tomu šílenému Green Dealu. Přitom my jsme energeticky soběstačnou zemí, máme přebytek levné elektřiny, ale to právě kvůli Green Dealu už během krátké doby se změní a budeme dovozcem drahé energie tím pádem. Takže o těchto všech důležitých otázkách pro každodenní život v České republice budou volby do Evropského parlamentu. Já vás prosím o podporu.